od spocenej, kurwa, zmizel lista. O, šušňa, moc dobrý. Ukaž, koule. A, ružička, voní, a, dort, smrzlina, a, mrda, jídlo. O, co je, mami, drž hubu. Ne, co je, mami, drž hubu. Co, hovna, seru. Jo, a co ty, taky, ano. O, peníze, 11 nějakých pičovin mi poslal, jo. Ježišmarja, joži. Co? Co jsi říkal? O, růžičky, o, činky, poslal jsi mi činky, o, svaly, jo, vidíš, svaly, o, svaly, ukáž, čuknu si, a, čuknu si, o, vyprstím si rypák, jo, jo, dej mi update, dej mi update, dej mi update. Slyši, to je hovno, vyzerte se na to, kurva, co tady posíláte, to pičoviny, vypníte to, vyzerte se na to, fakt, vy dementi, ochu. Ochu, už to jebu, to nebudu, ochu, nikdy už dělat, mě bolí jenom moje hlava, ochu, už mě bolí hlava, už nemůžu. O, oh, klobouk, o, oh, jsem kovboj. Jsem kůň. Morzovka, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Cože? Jo, šušeň, no, moc dobrý. Jo, ahoj, už máš follow a like? Jak to, že ne? Ahoj, když dáš 7 milion lajků, vystoupím z NPC módu. Cože, update, jo, svaly, jo, voní dobře. O, oh, jo, voním, hodně, fočko, aha, polívka. Šušeň, dobrý, a, kovboj. Já to vrdám, fakt víc nedám už, fakt víc nedám. Jste fakt idioti, nevím, hochu, proč mi tady posíláte píčoviny. Výborný, no. Oši, tak zase tohle bych zvládl dělat asi tak 10 minut. Jako deal asi fakt ne. A moc vás všechny zdravím. Mějte se krásně. Zdravíčko, lásku a mír v duši.